Tak čau, já jsem Krištof, jsem ze společnosti Rony SRO. Dneska jsem přišel předvést něco úplně skvělého. Mám prostě fixky, takže tušíte, že budeme malovat. A budeme malovat na tabuli. Tabule už znáte ze školy, na tabule si vesmír přijdou. Ale profi tabule ve školicím středisku, jako je PPP, tady mají prostě takové ty fixky. A takže kreslíte na tabuli a všechno je skvělé boží. Jenže potom co? Dojde vám místo a tak máte tu houbu a mažete. Jenže jak mažete, tak ztrácíte kontakt s publikem. A to je průser. Takže mažete a místo, abyste se věnovali publiku, tak mažete. Ještě k tomu má takovou houbu, jako mám já, která je úplně na prd. A proto to nesmažete a proto to jde vidět. A tak vám dneska předvedu úplně revoluční věc, kterou jste ještě neviděli. Prostě předvedu vám nový výrobek naší společnosti Rony SRO, kterou mám tady vzadu. A nebude to nic jiného a nic menšího, než sám velký flipchart. Je to flipchart, který je vyroben v celku lehké, která jsem jako dneska posilce, jsem unavený, to je v pohodě. Z takové hezké překližky, máme tady papír a v čem je prostě boží a lepší oproti té tabuli. Tomu si fixu, který mi tady křížek Arkádák nastražil na zem a ukážu. Tenhle flipchart je oproti tabuli úplně skvělý, boží, úžasný v tom, že můžete kreslit, psát, malovat, stejně jako na tabuli. Takže nakreslíte třeba můj oblíbený obrázek Křížek Arkádák. Ale já vám tabule dojde, že jo? Zase nějaké další malůvky, šibenice, peníze, sluníčko. A nedou nejde místo. A nemajte s ním. A místo, abyste jako u tabule brali houbu, tak pohodlně, elegantně přesunete list papíru a je to tam. A můžete kreslit znova. A proto vám doporučuju, nemazněte se s houbou a pořiďte si tento skvělý flipchart! Ano!